já vás vítám u nového videa. Dnešní video budou teda nákupy. Já jsem netočila nákupy určitě tak 3 až 4 měsíce. Myslím si, že poslední vyšly nějak na začátku září nebo v srpnu. A tak toho tady teda docela mám dost, ale chci vám to rozhodně ukázat. Ještě jako se omlouvám, mám dneska tmavou rtinku, točila jsem tohle fialové líčení a s paletkou Huda Beauty, kterou tady taky dneska uvidíte. A dala jsem si prostě tuhle tmavou rtěnku od Kate Von D, tak doufám, že ji nebudu mít na zubech. A pokud jo, tak mě to taky odpusťte. No a já teda začnu produktama, který se týkají péče o tělo. První teda není úplně péče o tělo, ale je to parfém. Je to můj oblíbený parfém od Dioru s názvem Mist Dior. Takhle to teda vypadá. Tenhle parfém jste u mě mohli vidět už teda jako víckrát, určitě už i ve spotřebovancích, já už mám asi 3. nebo 4. balení. Tenhle parfém já miluju, přesně vystihuje tak nějak jako mě. Je to taková jako smyslná dámská vůně, ale myslím si, že je to vůně spíš jako pro holky nebo ženy okolo ty 30, přesně prostě pro mě. A je to taková vůně, která je malinko těžší, ale není až tak moc těžká. Je tak jako jemně těžká. Já se omlouvám, já neumím jako moc popisovat vůně. Určitě, ale pokud vás to zajímá, tak si běžte do Sephory očuchat. A já na tuhle vůni nedám dopustit a mám s vůněma trošku problém, respektive s výběrem vůní, protože jen tak leda, co mě nevoní. Po některých vůních mě bývá jako i tak nějak špatně, že je nemůžu nosit, a tohle je fakt vůně, kterou můžu mít. Potom tady mám něco pro péči o vlasy a koupila jsem si Sephoře tehle Tangle Teaser, který je takhle s držátkem. Prostě se mě s tím ty vlasy líp češou, líp než s tím obyčejným Tangle Teaserem, který se teda drží takhle jenom ze zhora, protože mě docela často ten Tangle Teaser padal z ty ruky a nebylo to pohodlný, tak jsem chtěla Tangle Teaser s držátkem a musím říct, že jo, že je to lepší. Češe se s ním teda úplně stejně jako s tím Tangle Teaserem obyčejným, s tím, co se drží teda z vrchu, ale je to pohodlnější. No, zatím mě to moc nejde, protože už jsem dlouho netočila video, nemluvila jsem dlouho, protože jsem měla hodně přetočených videí, který jsem tak nějak postupně sestříhávala, tak se trošku zadrhávám, tak doufám, že to nebude tak hrozný a že to přežijete. A teď už se teda vrhnu na péči o pleť a o tělo. Mám tady teda 2 Carmexy, a to vanilkovej a granátový jabko. Teďka na zimu opravdu jsou ty balzámy nutný. Oni, ty Carmexy, tak trošku štipkají. Já jsem dřív Carmex měla a moc mi to nevyhovovalo. Ale dala jsem tomu teďka znova šanci a docela jsem si na to zvykla. A super je, že jak to teda štipká, tak vám to ty rty tak jako prokrví a tím pádem vám je vyhladí a malilinko vám je i jako zvětší. Neříkám, že je to něco úplně jako wow, najednou mám jako pusu, jak kdybych si tam napíchala kyselinu hyaluronovou, ale malinko prostě to tu pusu vyhladí a je to prostě příjemný. Já si to dávám po každý prostě ráno, na noc teda ne, na noc používám jako víc hydratační balzámy, ale přes ten den mě tyhle Carmexy fakt bavějí. No a já, když jsem byla na Vánoce v České republice, tady jsem se vracela domů, tak na letišti je teda manufaktura. A já většinou se tam vždycky stavuju, protože miluju ty jejich oleje do koupele. A kdo mě sledujete, tak víte, o kterých mluvím. A opět jsem si teda 2 koupila, takže jenom v rychlosti, meduňka, levandule. Opravdu jsou to skvělý oleje do koupele. Oni vám udělají tak trošku jako i pěnu v ty vaně
a tu pokožku krásně zhydratujou a navíc ta vůně se jim fakt povedla. Je to fakt krásná bylinková vůně, aspoň teda mně se to líbí, takže kdo ještě neznáte, tak určitě to vyzkoušejte. No a další věc, co jsem si koupila v manufaktuře, tak je teda tenhle ten olejček, což je teda exkluzivní, regenerační a výživný pleťový olejový elixír. Je to pleťový elixír olejový, teda se 7 kráskou. A já jsem dřív byla docela skeptická k olejům na pleť, ale poslední dobou je mám docela ráda. Mám tam teďka rozdělaný v koupelně arganový olej, normálně, který jsem si kupovala z DMK. A musím říct, že teďka na zimu jsou ty oleje prostě pro mě úplně top. Nádherně to hydratuje tu pokožku. Já mám prostě v zimě opravdu suchý místa na obličeji. Nemám to teďka jako poprvý. Už je to fakt asi po druhý nebo po třetí, co s tím mám problém v zimě. V létě je to v pohodě. V létě ani jako ty oleje bych úplně já osobně nepoužívala, ale v zimě si myslím pro mě a pro vás, kdo máte teda suší pokožku, je to opravdu hodně dobrá věc. Konkrétně tehle olej jsem zkoušela už, teda mám ho už odevřený, i když mám v koupelně ještě teda ten arganový, který pomalu dodělávám a párkrát teda už jsem to nevydržela a párkrát jsem ho už zkusila. A musím říct, že opravdu je moc příjemný. Ta vůně není úplně taková, jako že bych řekla, wow, to nádherně voní, protože opravdu to má takovou jako trošku přírodnější vůni, není tam v tom moc jako žádná parfumace, si myslím, ale mě to jako vůbec nevadí. Není to nic, co bych po nanesení nějak jako dlouho cítila a bylo mě to nepříjemné. Pak jsem si tam koupila tyhle dvě masky, které už jste, myslím si, že mohli vidět u mě ve videu, jak zkouším masky. Každopádně určitě jste to viděli ve spotřebovacích, protože už je teda mám po druhý. A tahle to je regenerační pleťová maska s řídelí soli, růží a cennými přírodními oleji, což znamená, že je jako taky hydratační. Potom tady mám tuhle, což je peelingová hydratační pleťová maska se 7 kráskou a kyselinou hyaluronovou, která je taky skvělá. Pěkně zhydratuje, plus teda tím, že je peelingová, tak vám trošku dá teda i ty šupinky, ty uschlý kůže na obličeji pryč, což jako mně přijde fakt super. Obě dvě tyhle masky doporučuju, jsou moc příjemný, takže kdo máte rádi manufakturu, tak tohle je teda další tip, co byste si třeba měli pořídit nebo vyzkoušet. Pak tady mám teda věci, které jsem dostala k Vánocům od mojí rodiny a mám tady tehle ten krém od Origins, což je teda ginzing, nevím, jak se to jmenuje. A je to teda hydratační krém, který by měl vás tak jako nabudit, je v něm kofein. Já jsem to ještě nerozdělávala. No, tak rozdělala jsem to, nicméně stejně asi moc nic neuvidíte. Doopravdy ho jako rozdělaný ještě nemám. Neskoušela jsem ho, takže vůbec nemůžu říct žádný svůj názor, ale jsem na něj opravdu hodně zvědavá a určitě se dozvíte potom ve spotřebovancích nějaký můj názor teda na ten krém. Dál jsem dostala od Kiusu tuhle masku, která je s heřmánkem a aloe vera. A je to hydratační maska pro všechny typy pleti. Opět jsem na ní točila takovýto funguje to video, takže pokud vás to zajímá, tak se můžete určitě podívat. A já teďka masku první balení, který mám, a tohle je teda už moje druhý balení, opět jsem to dostala k Vánocům od rodiny. To první balení, který mám, už skoro dodělávám, tam už mám fakt asi jenom na jedno, dvě použití ty masky. A já tu masku miluju, právě proto jsem si jako i přála pod stromeček, takže jsem strašně ráda, že jsem ji dostala. Je skvělá jak na léto, tak na zimu. To aloe vera je opravdu takový sklidňující, stejně tak jako ten měsíček. A značka Kiehl's mě fakt jako baví. Zatím od ní nemám ještě jako víc věcí, ale myslím si, že tenhle rok od ní ještě určitě něco vyzkouším. No, potom jsem dostala opět k Vánocům tohle Foreo. Je to takový to úplně nejjednodušší, nebo spíš nejjednodušší,
nejlevnější Foreo, který stojí okolo nějakých 12-13 set. A já jsem si to opět jako přála pod stromeček, takže jsem ráda, že jsem to dostala. Chtěla jsem to vyzkoušet dřív, než si třeba potom v budoucnu pořídím ty dražší Forea, co jsou. Takže tohle je na baterky, ještě jsem se teda vůbec nekoukala na jaký, doufám, že je seženu. Tady teda klasicky se to pouští, vibruje to. A používám to teda od Vánoc, což je nějakých 14 dní, 3 týdny a musím říct, že tu věc fakt jako miluju. Baví mě to s tím jako čistit si ten obličej, je to strašně příjemný, je mňonký ten materiál. Fakt jako zvažuju, že třeba za rok si koupím tu lepší řadu. I jako mně přijde, že fakt ta pleť potom je taková jako líp vyčištěná. I se mě přestali docela dělat jako pupínky, i když já naštěstí na pupínky moc jako teda netrpím, ale ta pleť potom mně přijde, že je i taková jako jemnější. A další značka, kterou jsem chtěla vyzkoušet, je francouzská značka, která se teda jmenuje Caudalie. Aspoň doufám, že to dobře čtu a mám tady od nich tehle krém na oči. Měl by to být teda energizující, energizing, což je energizující. Ach jo. No prostě je to krém na všechny typy pleti a měl by to oční okolí jako tak povzbudit. Tahle značka dělá produkty z hroznového vína. Je taková možná malinko přírodnější. Neříkám, že je jako úplně 100% bio a přírodní, ale myslím si, že oni za stolik na tu chemii nedají a spíš jsou ty jejich produkty takový jako přírodnější. A tehle krém opět používám asi 3 týdny a zatím mě vyhovuje, je moc příjemný, to oční okolí jako hezky zhydratuje, nemám mu jako vůbec nic co vytknout a používám ho ráno a opravdu mě baví. No a potom tady mám čistící pěnu od tyhle značky, což je teda hydratační čistící pěna. Já jsem chtěla něco právě hydratačního teďka na tu zimu. Já jsem měla předtím spíš jako čistící gely a pěny, tak nějak spíš proti jako černým tečkám, proti akné a to teda mě docela vysušovalo. V létě to nebylo úplně špatný, ale teď na zimu to opravdu mít nemůžu, takže jsem zvolila takhle něco hydratačního a ty produkty, říkám ty produkty, protože k tomu mám tady ještě teda i pleťovou vodu ze stejné řady, taky teda hydratační a mě baví na těch produktech, že v nich jako není žádný alkohol, nějak to tu pokožku nevysušuje, nedráždí a voní to tak jako pěkně po kytkách, nebo pěkně, mně se to docela líbí, možná někomu jinému by se to nelíbilo, ale já jsem s tou vůní jako spokojená, je to taková jako přírodní vůně. Koupila jsem se teda zatím takhle menší balení s tím, že si třeba potom, když mě to bude vyhovovat, koupím velký. Tak, to by bylo teda nejspíš teda z péče úplně všechno a teď se teda vrháme na dekorativku. Já teda začnu nejspíš paletkama, ať to máme za sebou. První tady mám tuhle paletku Fetish od Kate Von D. Je to takhle jako opravdu velká paleta. Já jsem na ní točila video, takže vám ho sem nalinkuju, takový first impression, určitě budu točit ještě další video. Ta paletka se nedá už jako sehnat, byla to limitovaná edice, myslím si, že v Sephoře ji taky měli, nejsem si jistá u nás v České republice, já jsem ji koupila ve slevě, takže proto jsem si ji hlavně koupila a taky proto, že od Kate Von D ještě zatím vůbec nic nemám. Měli teda taky v akci z tyhle ty kolekce Fetish, těch kolik? 6 řasenek. Já fakt dneska, mě to nejde, rtěnek. A dneska teda mám jednu i na sobě, ta je teda hodně tmavá, oni teda píšou Best of Nudes.
No, jsou to takový možná nude ostíny, ale některé jsou i docela hodně tmavý, takže nevím, jestli úplně nude. Ty hrdinky mě zatím baví, co jsem tak vyzkoušela. A taky, točila jsem na to video samostatný, přímo jenom na tyhle rtěnky, takže pokud vyšlo, tak vám ho tady někde dám a pokud ještě nevyšlo, tak určitě se na něj můžete těšit. Jinak ještě takhle vám ukážu, jak ty rtěnky vypadají, jsou to takovýhle jako malý. A můžete si koupit jakoby je ve velkým Sephoře, protože tuhle starou malou už tam neseženete, ale mají ty barvy stejný jako ve velkým balení. No a vrátím se k paletkám. Mám tady tyhle dvě paletky od Huda Beauty. Jsou to takový ty malý diamantový, jestli to tak můžu říct, paletky. Jedna je teda zelená, která se jmenuje Emerald Obsession. Já vám ji takhle otevřu. Opět točila jsem na ní nebo s ní tutoriál. Mám s touhle paletkou dvě videa plus jako i swatchovací video. Pokud by vás to zajímalo, jak vypadají na očích přímo všechny ty stíny, takže určitě se mrkněte. A myslím si, že v Sephoře je pořád ještě ta paletka k dostání. To stejný, tahle fialková, úplně to stejný, mám na ní dvě videa, respektive jedno určitě, druhý možná teprve vyjde, ještě nevím, druhý teda bude tohle líčení, co mám dneska na očích. A opět, myslím si, že ještě teda seženete v Sephoře. A pokračujeme teda paletkama a mám tady takhle Norvínu paletku, což je teda paletka od značky Anastasia Beverly Hills. Opět mám na tu paletku tutoriály, i swatchovací video, ta paletka je takhle nádherná, takovým sametovým, samet to je, já si myslím, že jo, obalu fialovým, já ji mám proto radši ještě v krabičce, a takhle teda vypadá, pokud teda vás zajímá jako víc o ty paletce, tak určitě mrkněte na ty moje videa, a co jsem koukala, tak myslím, že v Sephoře se dá teda ještě sehnat, takže pokud se vám líbí, tak pro ně určitě utíkejte. Já vím, že tady ve Švýcarsku je teďka jako vyprodaná a vůbec nevím, jestli teda ještě naskladněj, to je těžko říct. No a poslední paletku, kterou tady mám, je Revolution by Petra. Takhle teda vypadá, já si myslím, nemusím úplně představovat, protože s touhle paletkou to bylo teďka jako velký halo, mají skoro všichni. Mě se teda rozbila při cestě, protože jsem si ji musela objednat ze zahraničních teda stránek Makeup Revolution a prostě mě dorazila takhle, plus se mě tady vysypal i nějaký stín. A k ty paletce, jako určitě je to super paletka z drogérie, tam si myslím, že je to opravdu úplně nejlepší paletka z ty drogerkový kosmetiky, s tím, že ta paletka není drahá, takže pokud ještě nemáte, máte rádi make-up a nechcete do něj třeba moc investovat, tak určitě vám tuhle paletku doporučuju, protože opravdu je tam hrozně moc stínů za tu cenu. Myslím si, že jo, že se to Petře jako povedlo, ta paletka. Samozřejmě jsou tam stíny, které jsou horší, jsou tam stíny, které jsou lepší, myslím tím jako, že s některýma se líp pracuje, s některýma hůř. Ale já si myslím, že fakt jako tu paletku můžu velmi ráda doporučit. No, blížíme se pomalu do finále, mám tady ještě teda nějaký věci, které jsem dostala k Vánocům, mám tady rtěnku od Fenty Beauty. Fenty Beauty, opravdu ty produkty má v nádherným balení, tohle teda vypadá spíš jako lak na nechty, ale je to opravdu rtěnka. Je to ta červená barva s názvem Uncensored. Já se chystám na tuhle rtěnku udělat jakoby samostatný video, kdybych ji chtěla jako vyzkoušet celý den, takový jako celodenní test ty rtěnky, protože si myslím, že není úplně levná a opravdu jako je krásná. Takže kdo máte rádi rtěnky, tak si myslím, že byste ji měli mít ve sbírce. Ale právě mě zajímá ta výdrž, protože docela i lidi jako chválej, že fakt vydrží. A já to nevím, jo. Já jsem hrozná, já už mám doma 3 týdny, ještě jsem ji prostě nepoužila, no. Ještě jsem to nevyzkoušela, ale určitě bych ji ráda teda vyzkoušela s váma na kameru, abyste se dozvěděli víc o ty rtěnce a případně si ji teda třeba koupili. Pak tady mám dárek, který jsem si koupila sama pro sebe. A je to teda pudr kompaktní od Isa Loran, protože já už rok tady
používám tenhle pudr. Tohle je teda moje druhý balení. To první balení už mám skoro spotřebovaný, protože jsem jako si zkoušela kupovat přes rok i jiný pudry. A jako nebyly špatný ty jiný pudry, ale prostě bylo znát na nich, že jsou levný, že jsou z drogerky. A občas prostě fakt dělali mi jako bílý fleky a tak. Tak jsem se rozhodla, že zase do toho pudru zainvestuju, protože on stojí přes 1000 korun, což si myslím, že za pudr je docela dost. Ale Yves Saint Laurent dělá fakt moc krásný balení, takhle k tomu dostanete ještě jako takovou kapsičku, když byste teda chtěli nosit pudr v kabelce. Je tam takhle i houbička, takhle ten pudr vypadá, to balení za mě je nádherný. Je v něm teda i zrcátko a takhle ten pudr vypadá, je tam vytištěný ISL. A za prvý to krásně vypadá, když se potom třeba chcete někde přepudrovat nebo naličit si pusu, tak prostě vytáhnete tohle a vypadá to moc hezky. A za druhý opravdu ten pudr nádherně matuje, nedělá bílé fleky. Ten pudr prostě mám ráda, proto jsem do něj znovu zainvestovala a pokud hledáte nějaký dobrý pudr, tak určitě doporučuji tehle ten. Potom jsem si koupila miniaturku tohle make-upu od Benefit Hello Happy. Je to strašně roztomilý, vypadá to opravdu jako ten velký produkt, akorát, že tohle je teda malý. Zkoušela jsem ho dvakrát a na moji suší pleť teďka v zimě mě moc nesednul. On má opravdu nízký krytí teda na můj vkus. Myslím si, že bude superovej spíš jako na léto. Ale teďka na zimu, kdy já to krytí mám radši jako vyšší, mě prostě nevyhovuje, jo. Po těch dvou použitích můžu říct, že bych si teďka momentálně velký balení nekoupila, takže jsem ale velmi ráda, že prodávají takhle malý, že nemusíte utrácet za velký balení, u kterého pak třeba náhodou zjistíte, že vám nesedí. Takže za mě tehle make-up na zimu 100% ne, ale vím, že jsou lidi, kteří ho milují, chválej ho, vyhovuje jim a chápu to, protože make-up je hodně individuální věc. Co nesedne mně, může sednout ale někomu jinému a naopak. Dál jsem potřebovala. Mám tady nějakých pár štětců na linky, ale nebyly úplně dobrý, takže jsem si koupila tuhle 315 Fine Liner od Zoeva. Už ji tady mám docela dlouho. Já jsem si to koupila hlavně kvůli gelovým linkám, ale přiznám se, stejně moc nepoužívám. Chtěla jsem tomu dát šanci, chtěla jsem ty linky gelový používat, ale já nevím, já to s nima stejně neumím. I když jsem si koupila takovýhle slaboučký štěteček, teď se omlouvám, já jsem ho dneska používala, takže je špinavej. Ale stejně prostě nejsou ty linky tak precizní, nevím, buď to neumím, potřebovala bych ještě čas, nevím, co dělám špatně, nelíbí se mi to, takže ho používám tak nějak třeba do dolní vodní linky a tak. No a poslední věc, kterou tady mám, je tenhle Fix Matte Prep and Prime od MACu. Je to teda na mastnou pleť, jak vidíte, tak ono je v tom takový jako i pudr, musíte to hodně protřepat, když to chcete použít. Já jsem nejdřív ze začátku s tím měla problém, že i když jsem to se snažila se jako hodně protřepat, a když jsem to nastříkala na ten obličej, tak mě to zaschlo a měla jsem tam takový jako stříkance, cákance, jak kdyby nerozmazaný pudr. Ale teď už po dalším používání je to dobrý, hodně to protřepu vždycky, nevím, možná jestli to bylo v tom, že to bylo zachycené jako v ty kanilce, v ty stříčce, co tam je. Teď už mě to nedělá a musím říct, že je to naprostá pecka, opravdu ten make-up vydrží díl, opravdu to krásně zmatní ten make-up, teda nanešenej. Baví mě to, měla jsem i setting spray od Urban Decay, a myslím si, že jsou tak jako na stejno. Takže se na to určitě mrkněte, oni mají hrozně moc druhů, vůní. A já jsem si teda teďka koupila tehle, tak třeba příště vyzkouším ještě nějaký jiný. Tak, už jsme teda u konce. Tohle video bude asi zase docela dlouhý, takže vám moc děkuji, že jste se dokoukali až do konce a jsem moc ráda, že jste si teda udělali čas a na tohle video jste se podívali. Určitě mě napište do komentářů, co hezkýho jste si třeba pořídili vy teďka za poslední dobu, s čím jste třeba spokojený, abych měla další nějakou inspiraci, co si mám třeba koupit nebo vyzkoušet. Pokud jste teda u mě na kanále nový, tak vás tady vítám a budu moc ráda,
když teda budete můj kanál odebírat, pokud se vám moje videa líbí, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat, aby vám teda neuteklo nějaký moje další video. A pokud se vám video líbilo, tak taky budu strašně ráda, když mě podpoříte lajkem. Já už se s vámi teda rozloučím pro dnešek. Mějte se nádherně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj! You turned toward me and looked so